Čaute lidi, já jsem Terka. Chystám se na soutěž ve stojkách a myslím si, že to určitě vyhraju, jo? S tebou už se nebavíme. Takže já vás zdravím u dnešního videa. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože tady je velká ozvěna. Nacházím se v posilovně a dneska se podíváme na to, jak vypadá můj dvoufázový trénink, a neboli den se skokanem o tyči. Dneska jsem se rozhodl teda dvoufázový trénink, a to dopolední posilovna a odpolední skákání. S tím, že dopolední posilovna nebude v tak velké intenzitě, abych se šetřil na maximální intenzitu v odpoledním skákání, kdy půjdu z celého rozeběhu a nejspíš i skoky na laťku a půjdu na 100%. Ještě vystřídáme nohy. A ještě na zahřátí si dám pár opakování takových stříšek na tady tomhle tom míči. No a jdeme už teda zvedat nějaké váhy. Začneme se s rozcvičením, takže se 40 kg a půjdeme dneska až na 60 kg a budu se snažit udělat co nejvíc ideálně opakování, dokud cítím, že to ještě zvládám. Jo, 40 lítá na pohodu, jdeme se tam dát 60. Takže nakládáme 60 kg, chtěl bych to dát aspoň minimálně 2krát, ideálně třeba 3krát. A tady ta váha je jenom 8 kg pod mojí váhou, protože vážím nějakých 68 kg. Takže tady tohle, aby lítalo, je celkem důležité, abych věděl, že aspoň svoji váhu unesu. Šlo to 3krát a šlo to v pohodě. PR mám 70, takže uvidíme, jestli to bude posouvat. A teď tam budu postupně schazovat váhu. Ještě si dám jednou, dvakrát 60 kg a následně trošku schodím váhu. V 60 jsem dal ještě teda 2x2 a teďka jsem shodil váhu na 50 kg. Tohle je jeden z cviků, které děláme s fyzioterapeutem a budu se snažit mít přilepené vlastně záda a i hlavu a jenom činky zvedat teda nad sebe. Nyní jenom klasické výtlaky nahoru s osou. Koukos, tak to co je za stojánky. Mají tady úplně na houby stojánky, ale úplně, to je normálně šílené. Jako další si tady odjedu jenom nějaké balení nohou. Takovou klasiku, pohodička to je. Poslední dobou mě trochu tahaly bedra, takže bych je měl trošku začít posilovat, proto jsem zvolil tady tyhle cviky. Dále trenérčiny oblíbené gymnastické vzklopky. A tenhle cvik je celkem častý u tyčkařů, protože nám to pomáhá posilovat svaly, které používáme při odtlačování se od tyče. Na Instagramu už jsem párkrát zmiňoval, že se snažím co nejvíc natrénovat stojku, takže tady máte můj trénink stojky. Musím říct, že tady tenhle cvik mi většinou vždycky odpálí úplně hamstringy a ačkoliv se to nezdá, tak je to celkem náročný cvik. Pak jsem samozřejmě ještě vystřídal nohy. Něco balančního na zpevnění středu těla.
K závěru nějaké zpevňovačky. No a na závěr teda už chození ve stojce, protože by to celkem mělo být dobré na naučení se normální stojky. Samozřejmě si poflexím, že? Proč ne? Zde vzkaz od spolužáků. Takže čaute lidi! Na svůj TikTok hrubá.a.a. Poprosím tady, sledování. Jo, Vírková 3AS. Sledujte Lukáše Uchytila, je to velký borec. Sledujte, máme ho rádi. My se jdeme učit! Zde přichází už tréninková část, rozskákával jsem se z 6, potom jsem si dal jeden přechod. Jako další nasledoval celý skok a zjistil jsem, že to mám úplně měkké tu tyčku. Zde jsem vzal na tréninku asi nejtvrdší tyčku, co jsem kdy v životě vzal. Tak jsme se rozhodli jít na laťku a zjistil jsem, že mám opět i tu tvrdou tyčku, zase měkkou. Zkusil jsem to na stejné tyči ještě jednou, ale bylo to zase měkké, proto jsem vzal tvrdší a hodil jsem si tam hodnotu českého rekordu, neboli 466. Pak jsme tam hodili 4,80 a různě jsme měnili tyče, takže si vychutnejte pokusy. Pozdrav od Ádi a od Máry samozřejmě nesmí chybět. Takže čaute lidi, já jsem Terka a chystám se na soutěž ve stojkách a myslím si, že to určitě vyhraju, jo? Není šance. Je šance. 3, 2, 1, teď. Terka, drž. Jsem červený jak rajče, ale to nevadí. Lukáši, s tebou už se nebaví. Máme tady souboj stojek, je tu už 4 tu jsou, tady máme Lukáše, Siu, Ali a tam je Áďa, nejde vidět, nevadí to, můžete. Round 2, fight! Zatím jim to jde, nevypadá, že by někdo padal. No, Áďa se drží se zuby nechty, Áďo makej, Áďo makej, Áďo, a Áďa padá, Sia padá a Ali vítězí. Final round, fight! No, jedem ale. Jo! Jo! A teďka tady máme dílo. Jak se to otvírá? Ahoj. Dnešní video zakončíme tímto skvělým koncertem, evidentně ale to holkám trošku nešlo otevřít, ale nakonec se jim to povedlo.
uchytil. Lukáš uchytil. A tady mám Lukáše Uchytila, nového národního rekordmana ve skoku o tyči. A Lukáš uchytil. Vítěz té skvělé tyčky. Lukáš Uchytil. Český rekord. Jo.